Jen málo který český herec si dokázal užívat života tak, jak to dělal Jiří Hrzán. Byl to člověk, který bezmezně miloval svět kolem sebe a neodmítal žádnou z radostí, která mu životem byla nabídnuta. Možná měl tuhle otevřenou povahu v sobě a možná si moc dobře uvědomoval, že někde ve stínu za jeho zády stojí bledá postava s kosou. Nervózně kouká na hodinky a čeká na okamžik, kdy bude moci roztáhnout svůj temný plášť věčného spánku. Určitě ji ve své blízkosti cítil. Snad proto v jednom ze svých dopisů napsal tohle. Neumím si sám sebe představit jako ctihodného dědečka s dlouhými vousy, pokuřující dýmku na zápraží svého domku. Raději zemřu mladý. Život je skvělý. Chci si ho užívat plnými doušky, všeho, co nabízí, dokud ještě můžu. Psal se 30. březen 1939 a počasí nad městem Tábor bylo pošmourné. Jediné, co ten den opravdu zářilo, byly nadšené oči sourozenců Jaroslava, Květy a Heleny. Ti netrpělivě posedávali v jednom ze dvou pokojů a čekali na příchod svého nového bratra, Jirky. A když ho pak konečně spatřili, nikdo z nich netušil, že ten malý uzlíček před nimi bude za několik let jedním z našich nejlepších komediálních herců. Jiří Hrzán se narodil do slavné zahradnické rodiny. Jeho tatínek Vladimír byl uznávaným odborníkem, který obor zahradnictví studoval v Holandsku a ve Francii. A na zahradě pak trávil veškerý svůj čas. Dalo by se říci, že jeho rodina od úsvitu do soumraku téměř neviděla. Jeho tvrdá práce se vyplatila. Jako odborník byl několikrát pozván i k tehdejšímu prezidentovi Edvardu Benešovi, aby mu poradil se zahradou. A sám si pak nechal patentovat takzvaný Hrzánův smuteční karafiát. Maminka Marie otci pomáhala se zahradou a zbytek svého času věnovala rodině a hlavně dětem. Jiří Hrzán byl divoké dítě plné energie, které se velmi často svým neukázněným chováním dostávalo do problémů. A zlobení bylo na denním pořádku, stejně jako udobřování s maminkou, která pro něj měla prostě slabost. Odpustila mu i věci, které by ostatním sourozencům neprošly. Helena Žítková na divoké chvilky zavzpomínala takhle pro táborský deník. Byl to strašně neposlušný kluk, pořád někde lezl, všechno musel vyšťourat, furt jsme ho někde scháněli, protože v zahradnictví byly nádrže s vodou, do kterých by mohl spadnout. A často jsme ho museli s jeho sestrami hlídat. Jednou jsme se ho chtěli zbavit, tak jsme mu namluvili, že v té nádrži je vodník, aby se bál. Jenže náš hrdina vzal klacek a šel ho jako zmlátit. Ovšem tak dokonale, že do té vody spadl a málem se utopil. Nebylo to naposledy, kdy se smrt prohnala až příliš blízko kolem malého chlapce, kterému nebyla žádná skopičina cizí. Po skončení druhé světové války se to všude hemžilo podivnýma existencema, které byly schopné vydělat na čemkoliv. Třeba i klidně na tom, že vám prodají pistoli. A právě tu si pořídil Jirkův starší bratr Jaroslav. A v okamžiku, kdy si s ní začali hrát, netušil ani jeden z nich, že je nabitá. Když se ozval výstřel, všem v domě stuhla krev v žilách. V pokoji pak objevili postřeleného Jirku a jeho vyděšeného bratra. Ten si tenhle incident nikdy neodpustil a mnoho lidí z jeho okolí se shodlo na tom, že právě ten se stal důvodem jeho uzavřenosti. Jiří Hrzán měl naštěstí tuhý kořínek a ze zranění se brzy oklepal, aspoň navenek. Hluboko uvnitř sebe si uvědomil, jak tenkrát může být hranice mezi životem a smrtí. A proto se rozhodl žít svůj život naplno. Základní školu absolvoval jako své první soukromé divadlo. Vedle vymýšlení rošťáren ho nejvíce bavilo napodobovat své učitele a bavit tím spolužáky, ale protože zdědil po svém otci lásku ke knihám a bystré uvažování, nikdy nepatřil mezi úplně špatné studenty. A to ani přesto, že jeho velikou láskou byl sport, kterému se snažil věnovat, kdykoliv měl příležitost. Po ukončení základní školy nastoupil Jiří Hrzán na gymnázium v Táboře. A tady nadobro opustil své dětské sny o budoucí kariéře. Jako malého kluka ho lákalo být třeba kominíkem nebo technikem na dráze, který srovnával koleje. V obojím byla cítit jeho touha po volnosti.
Gymnázium mu ale nabídlo úplně novou cestu. Herectví. Velké ohlasy sklízel za své role ve školním divadelním souboru, takže jeho další cesta byla více než jasná. Plno lidí ho od kariéry herce odrazovalo. Někteří poukazovali na to, že je malý. On měřil jenom 168 cm. Jiným se zase nezdál jeho mluvený projev, kdy nedokázal úplně přesně vyslovit písmeno ř. A občas, pokud mluvil trochu rychleji, začal mumlat a nebylo mu moc rozumět. On ale začal brát svoji hereckou kariéru naprosto vážně. Dokonce navštěvoval logopeda, který mu pomáhal s výslovností. Ačkoliv se snažil, co to šlo, na Damu ho nepřijali. A větší úspěch měl u našich sousedů v Polsku, kde složil přijímací řízení na námořní akademii ve Štětíně. Stačilo jen málo a místo geniálního komediálního herce bychom měli osamoceného mořského vlka. A celou situaci nakonec vyřešila divadelní legenda. E.F. Burian, Emil František Burian, ten zavítal do Táborského divadla mladých na jedno z těch uváděných představení. A Jiří Hrzán ho na pódiu okamžitě zaujal. Dlouho neviděl někoho, kdo dokáže skloubit komediální humor s neuvěřitelnou pohyblivostí a takovou elegantní ležérností. A ještě u toho mít ten pohled malého kluka, kterého načapete u něčeho, co neměl dělat. E.F. Burian neváhal ani okamžik a hned mladého herce zlanařil do svého pražského divadla. V Praze se mladý herec hned nedostal na pódium, ale nějaký čas pracoval v divadle jako rekvizitář nebo osvětlovač a tak. A seznámil se tu například s Vladimírem Menšíkem, který mu byl opravdovou hereckou školou nebo vzorem. A po smrti E.F. Buriana se Jiří Hrzán opět pokusil přihlásit na Damu. A tentokrát ho vzali. A aby neplýtvali jeho talentem, rovnou ho pustili do třetího ročníku. A jedno ze svých prvních angažmá získal Hrzán v kultovním Semaforu. Jeho poetika mu však neseděla, takže se s ním brzy rozloučil a začal hrát v Pardubickém východočeském divadle. A po ukončení základní vojenské školy, kterou strávil ve vojenském uměleckém souboru, se vydal do Ostravy. A tam nějaký čas učinkoval v divadle Petra Bezruče. Už to skoro vypadalo, že se stal kočovným hercem, kterého čeká střídání jedné divadelní scény za druhou až do důchodu. Pak ale přišel rok 1964 a v Praze se začalo rodit divadlo, které Jiřímu Hrzánovi přirostlo k srdci nejvíce. Činoherní klub. Byla to láska na první pohled. Tou dobou se v Činoheráku chystalo představení hry Nikoli Machiavelliho Mandragora a Jiří v něm získal malou roli sluhy Syra. A jak někteří jeho kolegové vzpomínají, během příprav byl prostor už tak nevelké postavy ještě trochu jako ukrácen. Všichni se totiž báli toho, jak Hrzánovo koktání a občas nesrozumitelnost ve vyjadřování přijmou diváci. A naštěstí se ale režisérem té inscenace stal Jiří Menzel, který byl naprosto opačného názoru. A z malé role se najednou stala postava, která ovládla celé jeviště. A Jiří Hrzán se dostal do hledáčku nejen publika, ale i režisérů. Svoji první významnou filmovou roli získal v roce 1967, kdy si zahrál postavu ženicha ve snímku Jiřího Krejčíka Svatba jako řemen. Jeho roli měl původně podle plánu režiséra Krejčíka stvárnit Vladimír Puchold. Toho ale mnohem víc zaujal charakter mladého policisty, který se snaží celý problém kolem nečekaného znásilnění uklidnit. A Jiří Krejčík mu vyšel vstříc a dobře udělal. Hrzán dokázal v roli vzít všechny svoje herecké klady i zápory a vytvořil z nich neopakovatelně zábavnou postavu. Bohužel snímek byl na svoji dobu hodně odvážný a ukazoval život obyčejných lidí z pohledu, který se tehdejším funkcionářům nezamlouval. Zkrátka se nehodil do krámu lidem, kteří se snažili všechny kolem sebe přesvědčit, že každý občan naší republiky je čestný, šťastný pionýr. Naštěstí svůj komediální talent Jirka uplatnil i v dalších nezapomenutelných komediích, kterým byly například Penzion pro svobodné pány, Homolka a Tobolka, anebo Drahé tety a já. Určitě jste ty filmy viděli. A právě z posledního jmenovaného filmu režiséra Zdeňka Podskalského si teď pustíme ukázku. Michale, co to děláš? Utekl jsem si jabko.
Prosím tě, Michale, co ti to napadlo? To je strašně vzácná jablka. Má každý rok jenom 5 jablek. To si píš, že tato má spočítaný. Vrátím. To je jednoduché zde, že prosím, podívej se, no, zde. To je daleko lepší než předtím. To, co, to je paráda, co? Je. Hele, šnek. Čem to šlápeš? V kopřivách, ale mě to nevadí. Já jsem obutej. Ačkoliv se to tak nejeví, zahrada je plná vzácných druhů a nešlape se nikam. Tomeček Orville tady jednou z ochoty postekal kopřivy a ukázalo se, že mezi nimi bylo 18 bílejch lilí. Nepřej si dostat se do postavení Tomečka. Michale, prosím tě, až od dneška si pro tety vůbec neexistoval. Dneska se poprvé objevíš a všechno záleží na tom, jak. Já to chápu. Já se tu vlastně jako znova narodím a na tety začnu působit jako nemluvně. Macešky, zvedni se, prosím. Macešky, co to děláš? Domácečky se přece nesedá, no. Ona tě ta tvoje ležernost přijde, víš, až se tety dovědí, že máme před svatbou a že jsme jim to neřekli a ty, že nejseš profesor latiny a přesto neumíš opravit pumpu. Ale mám osobité kouzlo, zvláště pro starší generaci a potenciální tchýně. Ušlechtilé dámy. Ne? Stářenky moje. Taky ne. Tety moje! Dovolte, jak vás požádal ruku vaší kmotry. Co to povídám? Vaší vnučky. Neteře, co? Kde máš kytku? Snad by se tady něco našlo. Tady? Tady určitě ne. Zajíček. Tak vynes dorta, jeď pro kytku. Okamžik. Co to je? Půlka by stačila, ne? Říkala si, že jedna teta má cukrovku. Teda já to tvoje zvíře snad přetrhu. Ale myslím, že zůstal celý. Pes, není lovecký. No. Takhle. Jedu. Papusinko. Jo. Papusinko. Aspoň kdo bys byl zpátky, než se tety vrátí. Teto, tohleto léto budu s mou podobou. Zahrádky ozdobou. A nespívá! Objevilo se i několik režisérů, kteří viděli mnohem dál za Hrzánovu komediální rovinu. Jedním z nich byl Jindřich Polák, který ho obsadil do role seržanta Nováka ve filmu Nebeští jezdci z roku 1967. Jeho herecký kolega Jiří Bednář na natáčení zavzpomínal pro časopis Reflex takhle. Hrzán byl znamenitý komediant, který sice působil, že se prosmál životem, ale to vůbec nebyla pravda. Byl to přemýšlivý kluk a věci bral hodně vážně. Když udělal nějakou blbost, vždycky si ji protrpěl. Což mu ovšem nezabránilo, aby udělal další. Zůstali jsme kamarádi dlouho, ale období natáčení Nebeských jezdců bylo určitě nejšťastnější. Škoda, že kromě režiséra Poláka už mu pak podobnou hereckou šanci nikdo nedal. Zdálo se, že jeho nastartovanou kariéru jen tak něco nezastaví. Režiséři o něj jevili stále větší a větší zájem a diváci ho vyhledávali. Nejen na divadle, ale i v kinosálech a na televizních obrazovkách. Jenže Jiří Hrzán byl jak hořící doutnák, který bleskurychle míří ke svému cíli a nikdo nemá šanci ho uhasit. Už od malička miloval výšky. V jeho okolí neexistovala zeď, komín nebo střecha, kterou by nezdolal. Skákal po telefonních budkách, jen na rukách zdolával vyšehradské opevnění a pokud se naskytla sebemenší příležitost, lezl po balkónech činžovních domů. Vedle vysokých budov měl ale slabost i pro vysoké ženy. Jeho první manželkou se stala zdravotní sestřička Věra. A té se narodila dcera Bára, která šla v otcových šlépějích a dodnes se úspěšně věnuje herectví. Báru Hrzánovou určitě znáte. Manželství ale nakonec ztroskotalo, hlavně kvůli Hrzánovým nevěrám, záletům. Věra jednou našla fotografii mladé ženy a když se manžela zeptala, kdo to je, on jí řekl pravdu. Je to Olga, je to modelka a chodím s ní. Nutno podotknout, že ani jeho druhé manželství, tentokrát s tou modelkou Olgou, nevyšlo.
Údajně už v den svatby se Jiří Hrzán jaksi vytratil z domova a vyrazil za jinou. Kdyby žil dneska, asi by jeho divoké chování nikdo neřešil. Vyšlo by pár bulvárních článků a ty by po čase zase vytlačili jiné skandály, tak jak to bývá. Jenže tenkrát tomu tak nebylo. Každý hlídal každého a lidem na vyšších postech se Hrzánovo chování moc nelíbilo. Pořád ale na něj nic neměli. To se změnilo v roce 1976, kdy se Jiří Hrzán rozhodl, že je zamilovaný do slavné zpěvačky Milušky Voborníkové. Ta jeho lásku ale neobětovala. Hlavně proto, že byla šťastně zadaná, ale protože oba byli ve stejný den v Ostravě, Jirka neváhal a snažil se vyšplhat na hotelový balkon. Byl přesvědčený, že za jeho zavřenýma dveřma na něj čeká Miluška Voborníková, kterou konečně přesvědčí o své lásce. K tomu ale nedošlo. Místo opětované lásky mu sklouzla noha na římse a on dopadl na tvrdý ostravský chodník. Jako zázrakem se mu nic nestalo. Celé situace ale využili funkcionáři, kteří mu neprodloužili hereckou smlouvu v činoherním klubu. Jakmile se tahle zpráva roznesla, bylo jasné, že i filmových rolích bude trochu ubývat. A pro Jiřího Hrzána to bylo těžký období, které se snažil přežít s úsměvem na rtech. Činoherní klub byla láska jeho života, stejně jako herectví samotné. Nad vodou ho drželo do jisté míry aspoň moderování zábavných pořadů, i když to bylo převážně na menších městech. A zbytek své energie pak vložil do zpívání, ve kterém byl také velmi úspěšný. A my se teď společně podíváme na jeho bratislavské vystoupení z roku 1979, kde společně s Vlastou Koudelovou zpívá píseň Všechno, jak má být. A upřímně, člověka při jejím sledování až mrazí, když si uvědomí, co dokázal komunistický systém udělat s tak nadaným člověkem, který ještě před několika lety zářil jako hvězda na filmových plátnech a divadlech. My máme krev, krev tou hlavou a práce nám je zábavou. Jsme chvíli tu a chvíli tam a rád nás vítá ten, kdo je sám. Tak dej se k nám a s námi nos, ten klaunský plášť a dlouhej nos. Pak můžeš být i k vámi krát, když táhnem káru způsobě dál. A ne ty všechno, jak má být, zase se budem prýma mít. Za stráva voní, když si lehne do ní, jak před loni i loni, a hned je všechno, jak má být. Spustíme notu veselou, zasáhnem krajem, zpíváme a hrajem s tou naší svišnou kapelou.
bylo Jiřímu Hrzánovi nejhůř, chodil posedět s kolegy do činoherního klubu. Hrát tam nesměl, ale to neznamenalo, že by tam nemohl přijít a trávit tam svůj volný čas. U skleničky tam do pozdních hodin seděl jednoho zcela obyčejného zářijového dne. Povídá se, že v té době byl zamilovaný do činoherácké maskérky, která byla ale zadaná. Jiří si dal pár panáků, rozloučil se s tím, že se chystá za svou láskou a zmizel ve tmě. Nikoho by v činoherním klubu při pohledu na jeho odcházející siluetu nenapadlo, že to je naposledy, co ho vidí. Vždyť za některou ze svých lásek odsud odcházel každý večer. Druhý den bylo nalezeno Hrzánovo bezvládné tělo v pražské Ladově ulici. Přestože byl hned převezen do nemocnice, lékaři mu nedávali velkou šanci na přežití. Jeho bývalá manželka Věra na ono osudové ráno zavzpomínala takto. Tenkrát mi volal z Karláku doktor Běhounek, že tam přivezli Jirku a že má smrtelný úraz. Že by to stačilo pro tři lidi. Bylo to hrozný. On měl tenkrát roztočený buldoky a třešně a do nemocnice pořád volali lidi ze štábu, kdy už bude moc točit. A ten Jirka tam přitom ležel v tak strašném stavu. Jarda Běhounek byl můj známý a tak mi ukazoval, že Jirka má i potlučený klouby na rukou, není vyloučen, že mu z toho balkonu někdo pomohl. O dva dny později, 22. září 1980, Jiří Hrzán na následky pádu z pátého patra zemřel. Smrt, které se úspěšně ve svém životě tolikrát s noblesou vyhnul, ho dostihla. A dodnes existuje o jeho smrti mnoho spekulací. Někteří se domnívají, že mu z balkonu někdo pomohl, možná manžel Milenky, nevím. Možná tajná policie, která měla už dost toho, že si někdo dokáže užívat života i přes jejich zákazy. Na podzim roku 1980 nás opustil jeden z nejpřirozenějších komediálních talentů, které jsme kdy měli. Člověk, který se nebál života a ani smrti. Herec, který dokázal lidi rozesmát, ale i dojmout. Jeden z mála herců, který má ve svém rodném městě sochu v životní velikosti. A víte, co ta socha dělá? Balancuje na jedné noze na zdi.